Jenom do Paříže. Ultimátní samou v triku, jak se zbavit kocaviny, co děme s citron s vodou. My máme skleničky, bohužel. Kdyby čo. Je to dobrý? Není to dobrý. Hej, prostě dva vlogeři na letišti vítám. Mega divný. Dva influenceři na jeden dovolené, tak chcete. Prostě budou mít ve vlogu úplně ty samý záběry, víš co? Každopádně. Ty jsi podělat ke mně. Ne, ke mně. Ke mně. Ke mně. Ke mně to bude. Hej, to je mega vtipný, jak já jsem malá. Ty tam budeš mít vždycky jenom kakvíc. Já to takhle vždycky, já to musím dát náhodou. Já to budu takhle točit. A teď vypadám, že jsem plešatá. You bold as fuck. Ale fakt, počkej. Fako. Ne, nedávej mi, neurážej mi. No, všetko musíme mít tu roušku a sekám. Tak aktuálně je 5 hodin ráno a my jedeme do Paříže. Jo. A máme kocovinu. Extrémní. Půjdeme spát hnedka. Jo. Strach, že nás prostě nepustí. Já mám hlavně vždycky mega strach, že nastoupím třeba do úplně špatného letadla. Kámo, jo, prostě, ale mě by to nevadilo, myslím, že prostě letíš někam na Malorku, jen tak omylem. Jo, počkej. Ano. Jo, ještě o jedno vedle. Hej, my jsme úplně marný případ. Tak, hádejte, čí noha je čí. Tohle zbude, ale určitě. Tohle, tohle je to, že ty má klub. Jsme v Paříži a jsme hrozně unavený. Jdeme spát. Jdeme spát. Tak my jsme právě teďka dorazili na místo, kde bydlíme. Tamhle vzadu můžete vidět mrakodrapy a sama. Pokud si myslíte, že přijedete do Paříže a domluvíte se tady anglicky, tak absolutně ne. Takže se naučte třeba aspoň pár základních slovíček, protože oni budou mnohem víc ochotnější, když s nima začnete mluvit třeba aspoň na půl trošičku francouzsky a pak až do toho vložíte v angličtinu. Nevím proč. Ani na letišti, prostě ani na letišti, ani zaměstnanci letiště. Jo, ani zaměstnanci letiště neumějí anglicky. Hej, prostě. A já jsem to o Francouzích věděla, ale nevěděla jsem, že je to až tak brutální, prostě, že s váma ani na letišti nechtějí lidi mluvit anglicky. Tak teď jsme zjistili, že bydlíme fakt kousek od Eiffelovky, nebo jako není to kousek, ale můžete jít věci vidět, takže takový divný počasí dneska. Ale jsem radši, není prostě vedro, víš co? Podívejte, jak velká bageta. Mega velkou bagetu. To je, jak ta moje bageta. Ten cheddar. Yes. Taste check. Doufám, že to fakt nebude syrové. Yes, právě my nevíme, jakoby, jestli se to má vařit nebo ne. Protože je to fillet de bacon. Tak já nevím jak u vás, ale u mě jsou vždycky první dny nějaký dovolený, úplně hektický, strašný, většinou hrozně zmatený. Každopádně, my jsme se teďka sedli tady na krásnou lavičku, tady s řekou Sienou, nebo tak nějak, tady vám to napíšu. A jedli jsme rohlíky se sýrem. Jako správní Češi jsme zvolili skvělý oběd, protože tady otvírají věci všechny až prostě nějakých 12. A my jsme sem přijeli prostě v 8, v 7 ráno. A naše Airbnb máme taky až od jedný, takže tady prostě chillujeme na lavičce. Hey guys, takže konečně jsme dorazili na byt a já vám udělám malý room tour. Náš pokoj, postel, mega top výhled, skříň. Sám. Máme mega top obýváček. Že look at that. Jsem hrozně ráda, že sám je nenáročný člověk, takže mám celou skříň takhle pro sebe. A ukážu vám, co jsem si vzala. Vzala jsem si takhle jedny šaty, kratě si košilněnou k tomu, pak jedny košilový šaty. Bílý tílko, růžový tílko a černý šaty na večeři. Co, vzala jsem si prostě 4 kabelky. 5, když budeme počítat
vlastně 6. Na otázku, proč snad ani nemusím odpovídat, prostě jsme v Paříži a budeme tady fotit outfity. Takže pokud mě ještě nesledujete na mém Instagramu, rychle napravte tuhle chybu, protože přicházíte o skvělou fashion inspiraci, I swear. Mám tady dvoje boty na podpatku, každopádně budu většinou chodit v teniskách a boty na podpatku budu mít v tašce sebou a vezmu se právě buď to na fotky, nebo prostě na chvíli, protože vím, že budeme chodit hodně a prostě nechcete být v Paříži celý den na botech na podpatku, takže think smart girls. To, že jsme mega unavený, jsem tady říkala už několikrát, takže program vypadá teďka takhle. Sami ve sprše, pak jdu do sprchy já, pak jdem spát a prostě náš první den v Paříži budeme mít 4-hodinový nap, protože per. Get that beauty sleep, girl. We cannot walk around Paris with these. A já jsem se rozhodla, že tyhle vlogy budou jakože z každého dne, takže to budou denní vlogy. A zítra jdeme do Disneylandu, takže doufám, že po tomhle videu rovnou budete continue on the next one. Skincare, because my skin doesn't fucking care. Ale taštička je přesně důvod, proč miluju miniaturky, protože podívejte se, co všechno se mi sem vešla. Mám tady foreo, žijem tady tenhle ten čistič na obličej, SPF-ko, mám tady i masku od Origins. Jste, že můžete vidět miniaturky a kolik se vám toho sem vejde. Hej, já nevím jak vy, ale jednu zajímavou věc, kterou dělám, je to, že si vždycky předkreslím outfity na každý den, abych se v tom nestrácela, takže here we go. Sám tady uvařil. Trošku se to nepovedlo, ale jí se to dá, takže... Jo, je to že? Dobrý, je to dobrý, já to dovím. Fit check. Tuto tu kabelku mám z HM-ka. Bunda je vintage 50-50. Tenhle korzet, guys. Mega, koukejte, jak to dělá hezkou postavu. Jdeme na adventure. Working ready. Let's go. Let's hit the road. Teďkom si jdem pro kola, půjčíme si je a jedem na vítězný oblouk. I think so. Oh yeah. Tak právě teďka začíná pršet. Nepřišli jsme na to, jak se ty kola otvírají, takže jdem boltem. Tak to mrtě potřebuju selfie stick, víš co? Nemám ani ruku, aby jsme tam vešli. Tak a my jsme právě teďka už dorazili k Eiffelovce a teďka se asi juknem tady v okolí, my na Eiffelovku půjdeme až pozítří, takže by nemělo cenu tam jít jako dneska. Ale chtěli bychom se podívat do nějaký kavárny tady a dát si nějaký kavčo nebo něco takového. Kavčo za 400 korun. Jo, za 5 kilčo, víš co, protože because we're rich. You gotta act like it, manifest it, exactly. Takže, jo. Yeah. Památky jsou třeba dvakrát větší, než jsem čekal, že jsou. A tak první dojmy z Paříže. Hej, úžasné město, čekal jsem fakt, že to tu prostě bude takové jako nic moc, turismus a tak. Je to sice turismus, ale ty památky. Jakože je to mega moc. Jakože stojíte fakt, zadívejte na to. Woo! Skoro stejně vysoký jako ty. Sám měří 197. 198 možná. 198 a já měřím 158. Dívejte, takže mě zavrý. Bolí za krkem. Ale chodíš vždycky já. Jo, jo, okej, samé, okej, okej. Jsem se převlékla na veřejnosti hned vedle Eiffel Tower. Tady máte můj nový fit. Sam už je ze mě otrávený, očividně. Je dneska moje sugar mami, protože já nemám yes, hotovost. Yes, nemá cash vůbec. Ale koupili jsme si tady makronku. Look how cute she is. Za kolik? Za 4,50. Ty pi. Kamo, tady toto si ale jsme hned vedle skrý. Eiffelovky, to je pravda. To je pravda.
Objednala jsem si pomerančový džus makaronek a tady už jsme sežrali, měli jsme takový hrozně dobrý. To bylo mega výborné. Mm-hmm. To bylo taky hot dog s čokoládou s pudingem uvnitř. Já vám sem vám dám fotku, no. Mega dobré, ten doporučuji, kupte si, ale dávajte si pozor, tady... v té výloze tam měli mrtvé včely na tom. Jo, hygiena asi nic moc tady, ale bylo to mega dobrý. A tady jsou ty stánky, je to hned vedle Eiffelovky, takže když tady budete, tak... Jam. Ledový, že? Mega WTF, mega dobrý věci. Pozor, ty pičo, pozor. WTF? Kamo! We almost died! Kamo, totálně jsem málem chcípla teď. WTF? Rozhodli jsme se, že půjdeme domů, protože zítra nás čeká Disneyland a chceme se pořádně vyspat. A teď čekáme na taxi a tady dáváme dobrou noc Eiffelový věži a vracíme se za dva dny.